Pavel Šulc dnes vyhlášen hráčem utkání, i když tam byla dnes konkurence. Pavle, vy jste přicházel a říkal jste zase vy, jako byste mě nerad viděl, a přitom vám nosím štěstí. Jo, já říkám, právě když jste tu vy, tak vy nosíte štěstí, takže doufám, že budete tady častěji. Musíte si zažádat na vedení. Pojďme k zápasu. Dnes nejprve krásný balón pod nohy Tomáše Chorého a potom dva góly. Jde vidět to sebevědomí, které je možná teď větší než těch vašich 177 cm na výšku. Asi jo, je vidět, no takhle cítím z toho týmu, že mi víc důvěřuje, takhle hraje se mi dobře, jsem spokojený. Hlavně u toho druhého gólu bylo to sebevědomí hodně vidět, bylo to po individuální akci. Dá se říct, že dřív jste takovéhle šance zahazoval, ale teď si prostě věříte? Asi jo, Řízek říkal, že před rokem bych to kopnul do řeky, takže jsem za to rád. Blesknul vám hlavou hat-trick z Českých Budějovic? Jo, hned jsem si říkal, ale nevadí. O přestávce v kabině tedy nebylo něco ve smyslu, hej kluci, teď všechno na mě, já tam ten třetí fík pošlu? Ne, určitě ne, já jsem týmový hráč, jako vždycky jsem takový byl, takhle kdybych ty góly dneska nedal, tak by je dal někdo jiný a jsem hlavně rád za to, že jsme vyhráli. Řekl byste, že máte životní formu? To nevím, doufám, že bude lepší někdy. Dnes to budete mít asi hodně drahé, asistence, dva góly a k tomu ještě rozhovor, za to se tuším taky něco platí, nebo ne? Ne, kluci, jenom za hat-trick prej, takže dobrý. Tak já ponouknu do kabiny, aby něco přidali v tomhletom směru. Děkuju, Pavle, gratuluju. Díky, naschledanou.